Pixies z Vysacího zámku, vítáme tě a měli bychom na tebe otázku. No, fakt, že budou debilní ty otázky. Budou depresivní možná. Prosím tě, víš, že teď bude probíhat soutěž o nejhezčího basáka české scény a váš basák hraje taky v sukni a Anička u nás taky hraje. Kdo myslíš, že to vyhraje? On nehraje v sukni, on ji nenosí, protože mu spadává z břicha pořád, tak on už nehraje dávno. Už nehraje v sukni, jo, ale hrával, jo. Ne. Tak to je za hry. To je za hry, takže ani ale on to maskuje tím čírem, že on měl je číra zase pro změnu, víš? Má, jo. Na sukni, to je takový jako drknutá ta sukně, to číro je taková drknutá sukně do číra. Jasně, to je číro nahoře. No, jsem to totiž ty sukně se mu zdrcla, marnu. A zvyknu z toho takové jako půl měsíc, takže on si to dal na hlavu takhle. Takže on to sukni vlastně má, se má i na hlavě. Ty otázky, no. Myslíš ty, že o nejhezčím basketaristu české scény by mohla Anička teda vyhrát, jo? No to asi nevím, jestli to musí posoudit nějaká porota, že jo? No porota samozřejmě nebude vyplacený. Retardovaných lidí, kteří to posoudí lépe. To pomětí dopředu jako něco, co tě už vždy. Pečně vybraný z agroscény. Prosím tě, já nevím, jestli víš, ale my budeme teď vydávat novou desku. Cože? Vám někdo vydá desku? Jo, my si vydáme sami. To už je konec, ne? Urozili jste vole Trautenberka, ale urozili jste Krakonoše a ještě chcete vydávat desku, jo? To jste doprdele, ty vole. To jste fantastrá pěkný pitomců. My máme pronajatý pole. A na tom vyděláme dost peněz. Takže my si můžeme dovolit vydat vlastním nákladem. Já už jen. Jak tu desku budete rozdávat zadarmo, vole? No taky, samozřejmě. A ještě děláme rozhovory s lidma, kteří se na té desce nepodíleli. A co si myslí, co si o té vlastně desce vůbec myslíš? Ne, mě mě zajímalo, a to už vy víte, já to nevím. Koho urážíte ty lidi? Ty si kohokoliv, no? To je důležitý, jestli třeba urazíte nějakého politika třeba, jo? Jít do toho trošku skrně prsama, rozumíš, jo? Já nevím. Trautenberg s Krakonošem se už nemůžou bránit, vole. Ach, to nebyli vůbec. Ale tady spousta vole jiných, který vole je třeba oslovit, no. Vy jste urážili prezidenta, ale my se mohli vlastně urážit budoucího prezidenta. Prostě, proč si myslíš, že zrovna naše deska jako bude nejlepší deskou roku 2022? Protože jiná nevyšla, že? Jako myslím jako roková, jiná možná něco vydal. Tak se máte na mě. Prozecký, já to mám taky, jako že to je nevyditelný. Tak já zdraví. Tak já zdraví. Tak já se ta deska prodává. Vážení místního rozhlasu, dnes od 17 hodin proběhne před Sokolovnou vystoupení Majoretu.